Osobní vlak číslo 2818 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Ostrava Svinov s odjezdem ve 13 hodin 27 minut přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 2. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně nadchod. Dejte pozor na nástupišti číslo 2. Podél nástupiště projede vlak. Opakujeme. Ustupte od hrany nástupiště číslo 2. Osobní vlak číslo 2819 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Havířov Český Těšín a Návsí s odjezdem ve 13 hodin 32 minuty přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 1. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně nadchod.